Točíme vypíčenou Jägerbombu. Je to teda spíš Pepsi bomba. Já jdu, jo. Jo. Nechci vodku, radši Jägera. Piju Jägera. Do píči, já už se netočím. Děcka, nová pecka, nový hit, Caprisone, Safari Fruit, piju samý hustý hud. Jak se to jmenuje? Jäger bomba, bomba. 3, 2, 1, 1. Nechci vodku. Piju Jägera. Točíme Jäger bombu ve sklepě, který jednou bude zkušebná nebo felírná. Jednou to znamená v roce 2045. A dneska, děcka, máme poslední natáčecí den, takže potom to už je to hotový. Pam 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 to nám. Čau, kluci. Čau. Čau. A teď? Moc ne. Ano. Fanfára. Fanfára pro fanfára. Fanfánova farfa. Fanfánova farfa. Fanfára. Co lůzři ty houky. Běž do píči. To mluvil Fofo. Fofo. Fofo, no. A on je... Dobrý, už držme hlubu, vypadni vole, tady odsuď, jdem točit. Konec. Vyneš ten fokus na... Či kurva, je to refrén, refrén, je tam na... Proč tě kurva nikdo neví? Chodící světlo. Pavoučí světlo se blíží k Tondovi. Slyším nějaký vibrace, blíží se nějaký vibrace, asi přijde za mě, asi přijde za mě, asi přijde za mě, panebože, panebože, ono přijde za mě, asi přijde za mě. Čau. Čau, kámo. Mě nevidíte, ale ten, co mluví, to je Frank. Já bych každý z nás je alkoholik a těší se na pátek. Podsud to je, jaký blablabla, kámo. Pánové, chlapci a děvčata, potřebuji vám něco oznámit. U dnešního dne nemáme Jakuba, nemáme Kubajze, jak se jmenuje, Jakub Jaroš, JJ, takovej slánskej, no. Tak on tu dneska není, protože je nemocinkej, je to marot, ale dneska bude pracovat, bude dělat spot na čepice, na to se můžete těšit. Nebo to už by mělo být venku, až bude tohleto venku. Ale Kubajz tu dnes není, tak to BTS-ko točí Tomáš. Fofo, který to, Thompson, Thomas Zimmerman, který točí všechny naše záběry do Jägerbomby, kamera A, rozumíš? Kamera A, kamera A, kamera A, kamera A, yeah.